Hernichova vila připomíná životní příběh Floriana Hernicha. Skvěle reprezentovala postavení jejího majitele a značně převyšovala místní architektonické poměry. Hernichova vila byla ideálním šlechtickým sídlem. Avšak Florian se šlechtického titulu nikdy nedočkal. Jeho podnikatelský talent, ambice, ale i bezohlednost vůči jeho dělníkům, kterou byly jeho úspěchy vykoupeny. Vila uchovává jeho odkaz budoucím generacím.